Zábava na mori. Hej! Stoj! Vie byť nebezpečná. Musíme to okamžite nahlásiť v klidu, ja to vyřeším. Ale vzťahy medzi kolegami... Moc si to sluší. Nic ženský neslibovať, to základ. Co když se ta ženská zamiluje? Já jsem dělal strašnou blbost. To našťastie nepokazí. Staneš zvláštní úkol za trest. Budeš dál hrát bohatýho synka. Prostě zjistíš, že si ta partička v tom nemá prsty. Na vlnách Jadranu. V středu o 20:40 na Jojke.